Dvoumilionová metropole karibského ostrova ožila letos ve dnech 28. července až 3. srpna mládím celého světa. Rozjasaná, slnkom zaliatá Havana slávila 11. světový festival mládeže a studentstva. Přivítala zástupce milionů mladých bojovníků za mír. V naší delegaci byli dělníci, studenti, hrdinové socialistické práce, nositelé řádů a vyznamenání. Šestnáct a pol tisíca chlapcov a dievčat zo 145 krajín sem prišlo vyjadriť svoju túžbu po spolupráci medzi národmi, manifestovať za mier, za odzbrojenie, národnú nezávislosť, demokraciu a spoločenský pokrok. Mládež světa se na Kubu sjela v době, kdy její pracující lid slavil 25. výročí útoku na kasárna Moncada, čtvrtstoletí naplňování myšlenky svobodného života na americkém kontinentu. Světový festival mládeže a studentstva odstartoval svou pouť v roce 1947 v Praze. Potom nasledovali ďalšie mestá. Budapešť, Berlín, Bukurešť, Varšava, Moskva, Viedeň, Sofia a v roku 1973 opäť Berlín. Havana byla 11. městem. Poprvé se festival uskutečnil mimo Evropu. U památníku Julia Melli byly zahájeny festivalové studentské akce. Od chvíle, kdy dvojnásobný olympijský vítěz Alberto Juan Torena zapálil festivalový oheň, probíhaly dny besed, setkání, zasedání komisí, výstav, ale i dny výletů, zpěvu a tance. Každý festivalový den měl své vlastní politické zaměření. O jednom z nich hovorí zástupce afrických studentů Batr Alhan Ali. Všeafrické studentské hnutí se podílelo na přípravě festivalu a naše práce se v jeho průběhu začíná uskutečňovat. Naše hnutí je také jednou ze čtyř mezinárodních organizací, které se podílely na přípravě studentského centra. Druhý den festivalu je věnován boji afrického lidu. Počas 9 festivalových dní sa uskutočnilo 1500 akcií, ktoré naplňali ústredné heslo festivalu. Za antiimperialistickú solidaritu, mier a priateľstvo. Hovorí predseda Medzinárodného zväzu študentstva Miroslav Štepán. Studenty, protože se zde setkávají studenti ze všech kontinentů, je to dobrá příležitost k tomu vyměnit si zkušenosti, předně ze spravedlivého zápasu studentských organizací v těch částech světa, kde ještě nemohou žít tak jako studenti v socialistických zemích. Na druhé straně je to dobrá příležitost, jak promyslet akce solidarity. Přišla jsem na festival s francouzskou delegáciou, so skupinou naší mládeže, aby jsem se zúčastnila na stretnutí světové mládeže, která bojuje proti imperialismu za mír a solidaritu. Delegáti ze západních zemí často hovořili o svých problémech. Situace v Itálii je dnes velmi komplikovaná, protože na jedné straně se dělnické hnutí a jeho četné organizace snaží, řekněme, získat vládnoucí postavení v italské společnosti. Ale je třeba si povšimnout reakce, kontraofenzivy vládnoucích stran, které nechtějí ztratit moc, kterou si až do dneška udržovali. Přestože břehy Spojených států a Kuby jsou od sebe vzdáleny jen 180 kilometrů, měli mladí Američané značné problémy přijet na festival. Přišla jsem na Kubu na studijní prax. Chcem sa zhovárať s ľuďmi nielen z mojej krajiny, ale aj z ostatných krajín sveta. Vypočuť si iné politické názory a získať nové poznatky. A tiež poznať kultúru kubánskeho národa a pokrok, ktorý Kuba v posledných rokoch dosiahla.
vystupovali na tribunálech obvinujících imperialismus. Na besedách hovorili o svojom životě. Rasová diskriminace existuje ve všech oblastech amerického života, v zaměstnání, ve škole, ve službách, v kultuře, v odpočinku, v bydlení. Proto vedeme v Americe boj, v něm se spojují představitelé menšin, nejen Afroameričanů, ale i Indiánů a lidí různých barev pleti, aby vyřešili problém, který se zdaleka netýká jen černých. Bojujeme za podporu nejkřiklavěji obviněných představitelů barevné pleti a také těch, kterým ani dnes ústava nezaručuje žádoucí rovnoprávnost. Získali jsme už značnou mezinárodní pomoc a veľa krajín mimo Spojených štátov amerických vie o našom boji. Včera som bola na mítingu na podporu Zimbabwe a keď som povedala, odkiaľ pochádzam a kto som, všetci vyjadrovali svoju podporu veci Indiánov v Spojených štátoch. Veľa ľudí v našej krajine dokonca ani nevie, že vôbec existujeme. A my sme pritom celé hnutie. Sme organizovaní a máme medzinárodnú podporu, ktorá nám umožnila sem prísť, pretože americká vláda nás, Indiánov, bez dôvodu vyčiarkla zo zoznamu účastníkov. Keď sa predstavitelia oslobodzovacích hnutí z iných krajín dopočuli o tom, že neprídeme, pretože nemáme finančné prostriedky, pomohli nám dostať sa na Kubu, lebo si uvedomujú, že náš boj je jednotný a že máme rovnakého nepriateľa. Indiánský skanzen Guama na jezeře pokladů vytvořila citlivá ruka v úctě k původním obyvatelům ostrova kmene Tainů. Hneď vedle této dedinky je známá krokodýlia farma. Sem zavítali aj naši delegáti. Kubánské rodeo bylo i pro festivalové delegáty velkou atrakcí. Národní sport už není pouze mužskou záležitostí. Ženy, které soutěží v krasojízdě a rychlosti na koni, si říkají Amazonky. Rodeo nie je iba chytanie bíčkov lasom, alebo jazda na chrbáte statného rozúreného býka. Má celý rad ďalších disciplín. Umenie ovládať koňa, rýchlosť, obratnosť i prácu s lasom. Každé festivalové odpoledne až do pozdních nočních hodin se konal na Havanské ulici G Mezinárodní bazar přátelství. U fontány mládeže a na dalších desítkách podiích pod širým nebem vystupovali hudební skupiny a soubory ze všech končin světa. Mladí ľudia sa schádzali na nábreží Melakon. Zneli tu pozdravy vo všetkých jazykoch sveta. Bola to nádherná atmosféra mladosti a priateľstva. Celú noc zaznievali neúnavné kubánske rytmy. Spievalo sa a tancovalo dlho do teplých nocí. Reprezentační národní přehlídky kultury a umění probíhaly současně na několika místech Havany. O československý gala program byl velký zájem. S touto písní jsme se loučili s Kubou i s 11. světovým festivalem mládeže a studentstva. Festival skončil, ale jeho písně a jeho hlas bude znít dál.